Co se stane, bude to rád? Když to bude sprdele, tak je to rád. Že ti to tam nějak pokudlo. Ale ty pár kusole. Odpoledne vám přejeme tady v Soběslavi. Děkujeme, že jsme znova tady letos, snad bez nějakých omezení a doufejme, že to tak bude i nadále. První písnička, kterou jsme začali, tak se jmenovala Narozeninová. Je to takový úvod, kdy se představí kapela. Vidíte, jak jim to jde. A nebudeme to asi dlouho protahovat, protože náš čas není dlouhý. My si tady dneska odprezentujeme svoje nové CDčko, které vyšlo loni na podzim. A dáme si z něj hned první písničku, která se jmenuje Dobrý večer, máma Řenko.
chtěl jsem dát volno, protože jsem na hůbách. Jižani, Jiry Dvořáka, dneska tohle krásný prosluněný odpoledne. Tohle v pořadí již 11. CDčko, který jsme vydali, tak z něj zazněla písnička Zdravice pro Mařenky, Dobrý večer má Mařenko, a my v něm pokračujeme dál a s Jardou si tady zaspíváme jednu písničku, takovou vojenskou, jmenuje se Až já na tu vojnu půjdu, tak my se vám hezky poslouchat. Dobré. Tak. Můžem? Jak když zavízne kráčka? Je dobrý? To už neučíš, ty bys musel leda napít. Je to dobrý. Je to dobrý. Je to dobrý. Thank you.
mockrát. My jsme měli včera takovou příhodu, a sice, že nás nevě opustila, ale na včerejší den nás opustila zpěvačka ze zdravotních důvodů, tak jsme si řekli, že ty písničky si budeme zpívat chlapský, uchylně sami, ženský texty. Jo. Bylo to krásný, ale dneska ji tady máme, tak to jsme rádi, že si s náma může zaspívat. Písnička, která bude následovat, tak se jmenuje Kdybych byla ptáčkem. Ta je skvělá. A je to ta Jeřábkovo. Bude ještě jedna. Děkujeme za potlesk. To byla písnička Kdybych byla ptáčkem. Vidíte, je to hned lepší, když tu máme obě dámy. Tak,
My tady prezentujeme vlastně to nový CDčko, už byly tři z něj písničky, ale teď si konečně dáme nějakou starší, protože se taky musíme trošku vrátit v čase, aby jsme tady nehráli jenom z toho novýho CDčka, ono by to šlo, ale bylo by to trapné. Tak, další písnička, která bude, tak je taková pomalá balada, zaspívá si Jarda s Luckou a jmenuje se Osud dívenky. Yeah.
pohledem jsem se teď, když jsem nespíval, díval tamhle vlevo z mýho pohledu a vznikly tam asi tak dva, jestli jsem dobře viděl, taneční páry. Tak to je skvělý, že si na nás lidi zatancujou a určitě bychom byli rádi, kdybyste si zatancovali i někteří další. Tak, další písnička, kterou si zahrajem, tak se vrátíme zase zpátky k tomu novému CDčku, jako už po několikáté, a dáme si písničku Šáteček bílý. Mockrát, mi se strašně líbí, jsem před chvilkou říkal o dvou párech, tak teď už jsem jich tam věděl asi pět nebo šest, se počet strojnásobil, takže když se ještě víc znásobí, tak to bude super. Tak, a my si teď dáme jednu písničku, kterou hrajeme na tomhle festivalu snad vždycky, co jsem měl možnost odpozorovat. Je to písnička Cikánka v nadná, opravdu pomalej na valčíče.